Já si stále vzpomínám, jak jste mi vykládal, že jeden váš kolega nebo známý, když se stal důstojníkem, takže začal kouřit lepší cigarety. Miláčku, to já se nepamatuju. To byl Gábor. Ale to bylo jinak. To byl Gábor von Zwackon. A my jsme spolu chodili jako studenti. A to se ví, protože jsme neměli peníze, tak jsme fajčili buď krátké za 2 grejcary, anebo portorička za 3 grejcary. A jak se stal tím von, tak mě oznámil, že Britannica ist die erste Zigarre, die ein anständiger Mann rauchen kann. Víš, to začal fajčit Britaničky. A co jste mu na to řekl? Nic. Fajčil jste dál portorička? No ne, já jsem fajčil z pravidla krátké, víš? Bo krátké stály 2 grejcary. A já jsem přece nikdy neměl brka v kapse. A grejcar to bylo moc. Velký peníz. A jak dlouho jste fajčil krátké? Do té doby, co jsem se stal oficiálem. To mě bylo 30 roku, tak jsem začal fajčit portorička. Kdy jste chodil po tom kraji? No bože, to už je dávno, to já nevím. To myslím, když jste byl v Místku, že? Ne, to jsem tam nebyl. Až potom jako turista. A to jste jezdil z Brna? No báť. Aha. No ne, já jsem jezdil do Branky. A z Branky jsem se poploukal po celém Těšinsku. No ano, ale když byly psány Slezské písně, tak právě jste musel znát ty dědiny, že? No znal. A to jste přece znal z Místku, ne? Přece já jsem chodíval pěšky do Těšína z Místka. A to se jde na Tošonovice. Ty leží při silnici. A co jste robil v Těšině? No, jako turista. Přišel jsem tam, obešel jsem 3x drink a vrátil jsem se do Místku na spádek. A to jste chodil sám? Sám. A z Frýdku jste také poprvní šel na Lysou horu, že? Já. Ale to jste nešel tam, to jste říkal, že jste šel... Ne, to byl se mnou kolega Limberský z pošty. To tam ještě nebyla útulna, nýbrž jenom salaš. Vlastně taková dřevěná bůda. Dřevěná bůda, ne salaš. A za jak dlouho jste tam došli? Ach, to já nevím, já myslím, že za 3 hodiny. Od úpatí Lise. A od úpatí Lise. Myslím, že jste šli spíš než za 3 hodiny, bo v Čil jsme chodívali 3,5 hodiny. Tak to jste měli kratší cestu. No, já myslím, že Lisu každý zdolá za 3 hodiny. Na nejvýš 3 a čtvrt. A Hlučínsko zase znáte, když jste chodil do Háje, že? No, to se ví, že když jsem chodil do Háje, že jsme chodit, to bylo přes vodu jenom. Přes vodu. Ale poznal jsem je docela, až když jsme ho dostali. Protože já jsem znal jenom z Háje několik dědin. Já jsem myslela, že právě jste to poznal tak, že váš tatíček, když tam chodil na schůze nebo na hony... No já, ale on měl hon v Háji. Že tak jste poznal tam... Ne, my jsme chodili jako děti. Jako děti jsme chodili do Hučína vždycky. Protože, jak pravím, to bylo přes vodu. Háj leží na hranici a Hučín leží na hranici. No a potom jste chodili taky do Hrabině, no, že? Každou neděli. Já jsem myslela, že jste bydleli v té hospodě v Hrabině. Ne. Bo tam seděl bratr vašeho tatíčka, že? Já, strýček Valentín. Ale raz jste vykládal, že tam tatíček hrál karty. A že jste se honili po zahradě vždycky. Tatíček hrával taroky, to já vím. A rád. A já už jsem opravdu v rozpacích, co mám některým lidem říkat, kteří tvrdí, že Petr Bezruč nenapsal Slezské písně. Vy jste se s tím nezetkal? Nikdy?
Ale já vím, že se několik lidí vydávalo za autory slezských písní. Ale oni říkají, že to napsal váš tatíček, ty slezské písně. Ale to jsou prdla. Ale říkalo se, že na Těšínsku žil student chorý na plíce, který to napsal, a já, že jsem to od něho vymámil a otiskl pod svým jménem. A jeden lump to napsal přímo v novinách. Jak pak se jmenoval, byl to kantor, už to mám, Vluka. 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 A on ten Vluka vás znal osobně, neznal, že? Vluka? Znal mě osobně. On byl z Těšína? Ní, on byl ze Slavkova u Opavy. Tak jste ho měl za to žalovat? Já jsem měl naopak velikou radost z toho, že je ode mě to odvrácené. Však stejně vám lidi každou chvíli píší, abyste napsal nové slezské písně, že? Co jim na to odpovídáte? No, napíšu, že je město roku a že nic nepíšu už. Co vám kvete na zahradě? No, podlejšky a sněženky. A kdy půjdeme na koní klece? No, já myslím, že brzy. Někdy v neděli odpoledne zase, že? A půjdeme na Kosíř, anebo tam do toho Bilovského hájku? Na Košíře. A proč pravíte Košíře? No, špásem, protože Pražáci vždycky, když píšou o Kosíři, tak píšou Košíře. Košíř. A od čeho se to jmenuje Kosíř? Od Kosa. Od Kosíř je přece srp. Ano. Srp, a ten kopec vypadá tak, jako srp. Šabiatko, já už půjdu. Dobře. Podívej se, už je tam je půl dvanáctý a já už se musím zvíhnout. O kolika ti obědváte? O půl. Tak to stihnete. Nestihnu, ale to nic nerobí. Tak to sveďte na mě, ať mi přijdu nažnut, bo já to snesu. A hned si jednu knihu vezmu. Dobře, kterou chcete? Mamičko, stařiček už odchází. Mistře, buďte zdrav. Bohemilost, paní. Napuč. A vypiju ještě toto.